Páteční večer festivalu hudby Zámek Dobříš, jehož první ročník pořádá město Dobříš pod záštitou hejtmanky Středočeského kraje paní Petry Peckové, byl ve znamení unikátního koncertně divadelního představení s názvem Na Vivaldiho. Originální představení, které lze stručně nazvat jako hudba v divadle a divadlo v hudbě, je večerem, ve kterém si umělci vyměňují role. Aneb, co jste o Vivaldim možná ještě nevěděli? Jsem rád, že můžu představit originální a perfektně napsanou hudbu Antonia Vivaldiho, tohoto úžasného génia, a zrovna tak prostřednictvím divadelních prvků představit ho jako člověka, protože se málo kdy vidí, byl to člověk z masa a kostí. Děkuji za spolupráci své herecké kolegyně Zdeňce, se kterou jsme koncertní a divadelní obor propojili v jeden celek. Vivaldi je leitmotivem mého života, jeho hudba vyvolává emoce a nabízí intenzivní prožitek. Jdeš do kněžského semináře, to znamená co? Žádná poezie, žádná fantazie a žádný holky, to ti povídám, Tondo. Ano, máme. Mým přáním a vlastně i zadáním bylo propojit interpretaci Vivaldiho hudby s moderní a vtipnou dramatickou formou. Tak jsem se zhruba na měsíc zavřela do knihovny a přečetla jsem, co kdy kdo všechno o Vivaldim napsal, a pustila jsem se do toho. Diváci si tak mohli poslechnout slavné i minimálně známé skladby slavného italského velikána, ale také se dozvěděli informace o mistrovi, a to velmi zábavnou a překvapivě neobvyklou formou. Na historii je mimo jiné krásné to, že o ní nikdy nevíme všechno a za vším hledej ženu. Jaroslav Svěcený hraje nejenom Vivaldiho skladby jakožto houslista, ale i Vivaldiho samotného. Hraní je brnkačka, nejtěžší je zahrát ten text. Text je brnkačka, jo, to je jednoduchý, ale nejhorší je hrát naživo s orchestrem. To mám tepovku z ralu na příjemná kardiologii. Různé herecké party mají všichni členové komorního orchestru. Diváci jsou tak svědky toho, jaké repliky a vtipné narážky si hudební kolegové do děje o životě Antonia Vivaldiho navzájem zakomponovali. Nesmírně se těším na humor členů orchestru. Dávají mi co pro to a musím říct, že teda zrají jako víno. Smích a barokní hudba k sobě patří, jakkoliv překvapivé se to může zdát. Mně se dnešní večer líbil jako celek, protože to je takové spojení vlastně hudby, divadla, a člověk se přenese vlastně i do jiného století. A spojení Zdeňky a Jardy je něco úžasného. A myslím si, že tenhle večer je úplně jako geniální spojení vlastně vážné hudby a herectví. Je to vlastně takový divadlo-koncert v jednom. Já jsem si dlouho myslel, že Vivaldi znamená jenom čtveroročník dob. A dneska jsem zjistil, že tam je spousta jiné krásné muziky. Z toho mám velikou radost. Zarówno koncert, jak i miejsce, v kterém on się odbywa, jest magiczne i czarujące. Přátelský projev. A z toho krásného večera dneska dělá takovou jako familiární atmosféru, a to mě teda naplňuje po té dlouhé covidové době strašně krásným pocitem soudržnosti lidí. Že zábava k dobrému, hezkému, letnímu, krásnému večeru prostě patří. Hodně se mi to tady líbilo. Já jsem úplně načatej.